Tak, tady máte tu bitvu s tím AMXem. Ahoj, tady je Brunice, takže k A e, musím, musím se přiznat, že jsem skutečně dlouho e, zvažoval, jestli tu bitvu natočit. Za prvé si nemyslím, že bych tam v té bitvě odváděl nějaký úplný extra výkon. Zkrátka, ono se to tak jako pěkně sešlo. E, maximálně jsem věděl za včasu, kdy se jak nějak přemístit aspoň v té první fázi v bitvě, že jsem se, nestrácel jsem čas a hábka nějakou situací, která by byla stejně bezvýchodná. A za druhý, myslím si, že nakonec jsem se rozhodl tu bitvu, bitvu jakoby natočit, namluvit a nechat zveřejnit z toho důvodu, že i takovéto bitvy mohou být pro řadu hráčů trošičku poučné, že i když není všechno zlato, co se třpítí. Tak, my jsme na, opět na průplavu, je to, já tu mapu mám docela rád, mě to tady docela baví ale musím říct, že mi to baví vždycky víc na té metkové straně, na té straně na projeviny. Tam, já to tam tolik neumím. A e, máme tady bitvu poměrně vyrovnanou, tři heviny, tři metka, jedno TD, oni mají tři heviny, dvě TD, dvě metka, takže je to takový, jako, oni jsou na tom asi jako, vypadají jako trošičku těžší manšaft, e, ale Um, ono to tak úplně nebude. Já si tady jedu, já si tady jedu um, něco nastřelit, jestli tady něco neuvidím, a ono si můžeme tady hned na začátku ukázat. Jo? Jako, bez pochyby, asi to je správné rozhodnutí. Naspotím, jo? A tady já si to pamatuju. Já jsem zkráka, to jsem promáčk, nestihnul jsem to. Jo? Jako moje vina, to je chyba. A je to Super Kongo, s tím se ještě potkám. Možná mi ta rána bude chybět, možná ne. Nicméně, první klip dobrý, hečínka, krásný dvě. Tady, proč je to hodně ponerfen, takže to asi potěšilo. A ta E100 hned byla na bázi. On to asi nedělá úplně špatně, protože nás nutí tam jet a má okolo sebe ty heviny. Co je tragédie je, že ten náš objekt 140, který by tam měl být s těma metkama, zkrátka on je tady. Jo, a já jsem si říkal, a, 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 i kdybyste se zbláznili, tak já tam nepojedu zkráka to dekepnout. Je to váš úkol, jo, když, když už jsi si se měl na tuhle tu stranu na heviny, tak si to uží. Tady jsem se musel skovat, tak jsem si jel, protože tady je to takhle šikmý k těm uh, hevinám, takže tady, tady jsem se skoval, koukal jsem, po čem můžu střílet. Ty jsou zádu skovaný. jo, a je, je, to věčná škoda, protože samozřejmě ta 140 tady nic neudělá, že jo. Jo. Tady už jsem se otočil, říkal jsem si, že přeci jenom asi něco udělám, pak jsem si to rozmyslel, ta 140 to přeci jenom asi dekepla, buď on, nebo, nebo ta hvina. Jo, ale, ale on jenom si jde dolů a tam chcípne, to je úplně... Mě... Aha, no hurá, vidím E100, tak se proti ní rozjedu. Jo, místo, kdyby byl na té mětkové straně, tak tam mohl vyřešit uh, obě dvě ty TDčka teďko. Já jsem si řekl, že se budu soustředit na tuto stranu. Tady vidím konveje. Tady mu dám krásnou ránu. Dostal jsem si se za to, za 8,80. Špatná rána, ale tady jsem se trefil standard mi tu jednu dá za 269, ale skoro bych řekl, že mi to za to stálo. Já furt mám stále přes 2000 HPček. Tady už mám skoro nabito. A nezabývám se tím, co se děje za mnou. Jo, tam ať si to tam zkráka už je ta jedna hevina s tím TDčkem zakempeným. Radši tady zapálím konvé, tady ho dorazím. A jedu, vím, že tam je ten standard. A říkal a buď, buď zkusím dát ránu a uvidíme. Jo, povedlo se, a teď musím stejně nabít. Takže se tady snažím dostat. Já jsem si nedával pičí kapky, protože stejně jsem nabíjel. Je, až když jsem viděl, že tady to prase zkrátka takhle postává, tady jsem si radši dal, kdyby už někdo byl zezadu. A kdybych ho potřeboval nějak obtáčet, ať mám, ať mám zkrátka výkon. Je, tak, tady jsem ho dorazil v této fázi to na první pohled vypadá docela dobře. Vedeme 4-3, já mám přes 4000 nastříleno. Jenže, jestli jste si všimli, tak ten chieftain, ten je na ránu. A to veze to taky. Teď jsem se po nich podíval, se na to pamatuju, že jsem chtěl vědět, jak na tom jsou a kde jsou. Přesně. Tak tady, a tak jsem si říkal, já musím probíjet, musím dávat, musím zkrátka je trochu ponerfovat ty heviny protože oni jsou všichni hodně plní. Oni jsou všichni hodně zdraví a tam ty dvě heviny si s tou jí ji vyřešíte úplně jasně. Tak jsem si říkal, no co s tím? Veze to tam sice je, ale ono chcípne za chvíli. Úplně taky podle mě zbytečně, ten, kdyby byl tady víc nama, nebo se tam trošku víc kovával. Tadyhle, no nevím, jo, asi špatná rána, ta byla jasně špatná, to Jo, se, tak, a tuhle už jsem si jsem měl klid zaměřit, protože jsem viděl, že oba dva vystřelili. A posunu se, protože v obou dvou tankům najednou jako s nimi tam fajtit nemůžu. Veze to už je mrtvý. Chieftain bude mrtvý asi za chvíli, protože když se podíváte, no, tak má opravdu málo HP. 519, nevím, no, jestli tam vidím dobře. Takže já si jdu tady vystřelit eh, na tu hestovku. Tak si to chlapec měl z tu ránu na, na jeden z těch tanků tadyhle, když viděl, že po něm střílím. Tak a IS-7 se s tím nemazala, zkrátka Co z kopce a, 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 a zkrátka ho zabil. Jo, teď se, a teď jsem si říkal, jo, co s tím? Já mám IS-7 tady dole. A si, že tady odsuť krásně jsem zabil tuhle toho standarda. Jo, zkráka jednu ránu, on stejně na mě nemohl. Takže já kdybych tady na něj se snažil jakoby střílet a píkovat, tak do té věže bych ho asi probíjel velmi špatně a tady by mohlo jet to Kongo a oni by se mohli tady krejt. Takže a ten měl, kolik, kolik je to tam, 1284 nebo kolik, 1384, nevím a ten, to Kongo mělo 1100. Jo. Já mám aktuálně 6342. A je tam teda ve hře nějakých 2400 hápek. Jo, kdyby se mi to povedlo, tak je to 8700. Takže já jsem jel sem a tuhle to asi byla moje největší chyba v této, v této, bitvě. Protože já jsem, se, já jsem, trošku počítal s tím, že to Kongo někde tady bude. Měl jsem se zkrátka takhle zajet, ta je 7 než by vylezla, tak bych zkusil, tak bych zkrátka zkusil tady najít to Kongo a ten klip do něj vystřílet. Kdyby se mi to povedlo, ho zabiju, když tak furt tady ještě můžu jezdit, měl jsem si uvědomit další věci. Mám ještě přes 1700 s jedním tankem se můžu jakoby nějak tradeovat, můžu, Mám, i, I kdyby mě začal trefovat, tak furt ještě bych asi našel čas na nějaký přebytí. Hol bych tady chvíli jezdil okolo kopečka nebo něco. To je to byla chyba. Taky jsem si měl uvědomit, jaký, jaký čas mám na reload a protože zkrátka zbývá minuta a půl, jo. Já jsem tady, tady jsem se měl zastavit a, a, a jít se tam podívat, jo. Takže toto si myslím, že zkrátka byla moje chyba. Teď už mi to začalo docvakávat, ale on se tu nikdo neobjevil. Já myslel, že pojedou za mnou, jo. Proto, proto, jsem to vzal takovým obloukem, jo. A myslel jsem si, že když tam nebyli, když tam nepřijeli, takže je tady uvidím. A ono ne. Tak jsem si říkal, ty brdě, to je v pytli, protože už zbývá jenom minuta. A tady už mi bylo jasné, že to bylo špatné. Tady už jsem začal být otrávený sám ze sebe. Jo, a ať je to jakkoliv, tak zkrátka ten výsledek té bitvy je pěkný. Zkrátka, když si nastřelíte přes 7000, tisíc, tak to vždycky potěší. Ale na druhou stranu tady je vidět ten rozdíl mezi těma skvělejma hráčema a třeba, řekněme, lepší průměr, kam asi, asi, asi patřím. Jo, ten skvělý hráč, ten by si toto všechno dokázal zavčasu vyhodnotit, zkrátka by dokázal, dokázal by říct, ano, já nemám čas a musím to začít řešit. Je samozřejmě blbost, abych já tady najížděl takhle, tady od toho, od toho mrtvého standarda rovnou, když tady by mě vzali do krosu, tady je 7 a ze strany to Kongo, ale měl jsem to zkusit oběct a juknout sem a kdyby tady byl ten eh, Super Conqueror, tak bych ho třeba vyřešil. Jo? Takže tady už mi bylo jasné, že, že zkrátka toho asi už moc nestihnu. E, jo, tady už, už jsem byl takový otrávený ano, tady je sedmá, no. Tak jsem si říkal, tak teď mě vidí, tak vyjede někde ten druhý tank, aspoň ať vidím, kde je. Jo, teď už to nemělo smysl tam na něj jelovat, protože je 30 vteřin do konce. ten se objevil tady, takže někam tam za mnou jel, ale kde, kde tam byl, jak tam byl, to nevím. Tady už jsem střílel tak jako i, i už dost otrávený, protože už mi bylo jasný, že, že zkráka ta bitva nedopadne dobře pro mě, protože v tomto ohledu já beru remízu jako prohru. Já jsem celou tu bitvu měl zahrát určitě líp. Výsledek pěkný, 7000, když se nastřílíte, no, tak, tak to potěší, ale je to sladký začátek, ale hořký konec. Pro mě aspoň. Takže 71519 základních expů, tak asi slušná bitva, jako proč ne. E, dokonce všechny střely jsem trefil, 21krát jsem probil, e, takže taky dobrý, jo, ale to Kongo, nicméně, měl jsem trefit úplně tam na začátku, e, měl by. Možná už teď jsem si nevšim, kolik mu zbývalo, ale jo, na tu ráno byl by mrtvej. Možná mi to taky mohlo pomoci nebo tomu vývoji té bitvy. Nicméně jste si o to psali, ať je uvržením, tak nakonec jsem se rozhodl i uveřejnit a to i z důvodu, aby bylo úplně jasn, že toto je přesně ten rozdíl, kdy ty mistři to zkrátka vyřeší skutečně líp. Takže i když máte super bitvu, super výsledek, neznamená to, že jste ji zahráli úplně geniálně, úplně skvěle a za, za, remízu nebo za prohru, že můžou vždycky ty ostatní. Tady za to evi i úplně jasně můžu já. Tohle to se dalo vyřešit. Myslím si, že jo. A E, také, také, si myslím, že e, zkrátka měl jsem to zahrát líp. Jo, tečka. Takže já vám přeju hezký bitvy s lepším koncem a zase se potkáme u nějakého jiného videa. Mějte se, ahoj.